To je výborný, zvláště ve 4 hodiny ráno. Nazdar, Jarka Broky. Krásný, příjemný, brzký ranní den z Rumunska. Víte, kde teď koncem? Já jsem po dlouhé cestě z Prahy přes Budapešť dorazila do Bethlehem bez Soumaise. Nevěříte? Tak se podívejte, hele. Jo. Takže je mi milou povinností vám oznámit, že právě začíná, no co právě začíná, ona už začala. Čundrařina dvojka. Základem čundrovačky je to, že vám samozřejmě musím mlžit. A mlžit vám budu ještě pěkně dlouho, protože vlastně, jak já jsem se nechala slyšet, že jedu k moři, tak je to sice pravda, to jsem si nevymyslel, to není žádná mlha. Ale jedu tam pěknou obklikou. Mám všechno vytištěný. Takže to Regionka 4112. Tady do Vysoudy. No, jak je to taky jinak u Jarky Broky zvykem, že jo? To jako já nemůžu cestovat normálně, jo, prostě. My se teď podíváme, jo, jak to z té Prahy probíhalo. A pak si řekneme dál. Protože hele, do 5:49, kdy mi to jede? Tamhle, jo, koukej. Tamhle mi to jede. 4112, Regio. Beklán Pesomes Signetu Marmeláda. 6, to je pardon, 5:49. Do 5:49 je čas dost a dost. A hlavně, že mám horký kafe. V Beklán. Nevím, co to je. Já jsem si báby nezeptal, ale má jasno. Čím to? Ale jahodový by byly lepší. Prosím pozor, hlášení u služby vlaku. Vlak Intercity číslo 518 do Pražské České dráhy ze stanice Bohumín přijíždí 7 hodin 34 minut bude o 10 minut opožděn. 7:45, hele, no. Ještě to tady není, tak ještě je 20 minut do odjezdu. Myslím, že to nebude mít zpoždění, no. Protože já jsem se koukal třeba předevčírem, jo, a to mělo normálně 80 minut, jo. Což by bylo docela jako zajímavý, jo. Hele, chči, člověče, prší. No to je šílený. To mi prší k odjezdu, takzvaně. No. Výštíme s 3minutovým zpožděním, tak to jsem si dala, v kolik přijedeme do Budapeště. Vyšší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Tunel. Můj vlak, nebo vám je podá vlakový personál. Výborný.
Dobrý, jo? Jsme tady jeli. Nugaty pája u dváje. Jako doma, jako doma. A já mám teďkon čas, jo. Ale všichni už stáli kilometry před tím, před výstupem z vlaku, už prostě s těma skufrmackama a tak, jo. No já jsem seděl až do poslední chvíle, protože já mám spěchat, mě to jede až za 3 hodiny. Takže teď se musím přesunout na nádraží Keledy. A to pojedu tady 4 tramvají, jo, na Blaha Luisa Ter a tam sednu na červenou na metro a jsem tam za chviličku. A i znám, jak svý boty. Ale maďarský trdelník. Hele, a už mi to jede. Revizoři stojí hned nahoře u vchodu, vele. Takže jsem neproklouznal ani myš. Na černo. Hele, tady se ze sprayerema nepářou. Rovnou. Do Krymu. Jede mi to až v 17.40. No tak to půjdu něco stlačit, ne? Abych byla na tu cestu dobře najezené. Protože bohu ví, kdy potom budu jíst. Přátelé, ale všimli jste si něčeho? Praha se s námi loučila udeštěná, studená. A tady v Budapešti svítí sluníčko. Tady je normálně Teherán. Studenou kolu by to chtělo teď. Já si dám pivo. Si tamhle v Tesku koupím až do vlaku. Šopronský. No to bude. To bude velák. A růžičko. Je to výborný. Je to výborný. Máme to. Jo, jo, šopranský. Frajera jsme viděli minule taky, že jo? Jo. Po takovém požaru jako to nemůžu chodit pěšky, ale jsem plná. Já už jsem se lekla tady, že bude nějaký problém, jo? Že tam něco píšou červeně, hele. No, bývat překladat, hele. Píšou tam, že vlak jede bez vozu 430. A jelikož já mám 407, tak mě to vůbec nezajímá.
Jo, počkej, tak 407 je číslo vlaku, tak já nevím, jaký mám číslo vozu. To se musím podívat, hele. 434. No zaplať pánbu. Zaplať pánbu. Ještě jednou zaplať pánbu. Ten tady je. Pěta dvacítka, takže spím dole. Já jsem si to právě už takhle jako vyšteloval jako na tom internetu, abych prostě spala dole, protože vlastně vystupuju někdy pár minut před 4. ráno. Jo. Já nejdu až do Brašova, já vystupuju v Beclán P. Somes. V životě jsem tam nebyla, tak se tam aspoň podívám. Ve 4 ráno. Tak to, tak se tady moc jako neroztahuju zatím, protože čekáme, co udělá ten lahatkový průvočí. Až nám sem přinese lůžkoviny, tak on si to uspořádá. No. Hele, ještě, že jsem, jako já si vždycky beru tyhle ty lehátkový jenom maximálně pro 4, jo. Ne pro 6, ale pro 4. Protože jako 6 lidí jako v tomhle tomu, tak to je sardinkařina. Vyloženě. A už bych dal to pivo, ale možná si ho dám, člověče, že jo? Proč bych ho nemohla dát? Jen co jsme vyrazili, tak se to tady ochladilo, hele, v tomhle tom kufe. Starý vagóny, takže to znamená, že jdou otevřít. Což je absolutně super, jo? Protože to luftuje. Připravený buduár. A teď si musím vzít ještě prášek. Tady. Mám tam rumíček. Bumbu. No, silnej. Potom budu spát normálně jak zavidá. Jsem řekla tomu lehátkovýmu průvočímu, že ať mě zbudí půl hodiny předem. No budu vystupovat přesně ve 3 hodiny 54 minuty. Tak to nesmím z bumbu přehnat. Tady jak v baru u noční můry. Nevím, prostě no, jako tohleto cestování a takovýmhle způsobem to prostě mám ráda. Nevím, se to taky tak cítíte, jo, ta nespoutaná volnost, jo. Úžasný, prostě mám vyluftovanou hlavu. Tramvaje jsou daleko ode mě, jo, teda myslím jako ty pracovní tramvaje, jo. A tohle je prostě paráda. Já nevím, jak by to jako mělo nazvat, tak? Ne. Já prostě mě mi nedbavila nějaká dovolená v rámci toho, že někam poletím, pak budu někde se hádat o lehátko v nějakým vypečučudlovaným komplexu, jo, pláž slunečních moře, a pak poletím na straná domů. To je jako, to ať po mně nikdo nechce, tyhle. Takže jestli jste si představovali, že něco takového u mě zažijete, jo, tak to ne, vůbec. To neexistuje. Tak Jarka Broky necestuje. Tohle. Pozorování krajiny, jo. To je nádhera. A bombu s kolou. Ve 23 hodin bychom měli být na rumunské hranici. Orádo. No jo.
Jak nás chtěl prděla před jedhledom. My jsme Šnocka. A je to. Dobrou noc. My ho vytáhli z postele. No, před půl hodinkou přišli Maďaři a teď tady stojíme už pěknou dobu tady na této zastávce. Frajeři mi odnesli pas, teda nejenom mě, že jo, ale všechny dokumenty z vlaku. A ty to tam zkoumají, jestli nejsme běženci. Tohle to je bývat Evropská unie. To, co jako na to, na co nejsme zvyklí. My třeba, když jdeme na Slovensko, nebo i do toho Maďarska, že jo, ale tady jsou ty kontroly běžný. Prostě normálně klasický, jak za to táče. A ono je to taky správný, ale jo, že to takhle dělají. Já si dolehnu zase. Čekáme. Další vlak ujíždí, no a teď by to mělo přijet pro nás. Přišibovali, už tam přišibovali další, ale náš tady není, to bude... No, to nějak dopadne, je tady spoustu ještě lidí tyhle, na peronu, jo, tak... Dobrý, ne? Tak to bylo správný, už jsem tady. Protože oni normálně jako ty rychlík tady roztrhnou, jo, a to, co přijelo z Bukureště, to, co jsme viděli, jak to šibovali, tak to byly lůžkový a lehátkový. A oni to připojí k tomu, k té regionce, a je to vlastně několik vlaků, které jedou jedním směrem. Tak teď je to úplně jasný. Jsi trošku zdřímila, ale už se rozednívá, je potřeba si dát ranějš. Nařený vejce jsou prej dietní. A dlouho vydrží. To je aspoň doufám, ze vaření včera. A ještě tu mám bramborový placky se škvarkama, co dělala moje máma. Dobrý, no.
pivo. A ještě tu něco mám. Kus dobrýho Uerryho a kexky. Tak, vyseju. Ne, říkám to špatně. Je to tam jedna paní učila ve vlaku, jo. Vyseju de Joss. Vyseju de Joss. Teď jsem to řekla správně. Zdáli naučím rumunsky ještě. Tak hele, tady tenhle ten díl čuntrovačky ukončím. Vy, kteří jste znalí, a hlavně, kteří se zajímáte o nějakou takovou zajímavou historickou dopravu, tak zcela určitě už vás to trklo, co tady dělám. No a to mě napište, klidně to práskněte. Co si myslíte, že mě tady čeká? Malá nápověda, moře tady není ještě. Jo? Tak jo, hele, dobrý. Těšte se na další díl. Čau, Jarka Broky.